Město Most vyhlásilo výtvarnou soutěž pro děti ze 4. a 7. ročníků základních škol a také pro studenty Podkrušnohorského gymnázia na téma, jak by si představovali co nejpříjemnější prostředí k bydlení. Slavnostní zahájení výstavy a ocenění nejlepších prací proběhlo ve výstavní síni Městské knihovny v Mostě. Soutěž proběhla v rámci projektu Mostem odpovědně, rozjeďme čistou mobilitu. Dneska máme možnost opravdu shlédnout ty nejzdařilejší umělecké obrázky, které namalovaly děti na téma naše pohodová ulice. A opravdu je vidět, že si pod tím představují cokoliv. Koncept výtvarné soutěže a projektu čisté mobility je založen na snaze omezit ve městě provoz aut a přesvědčit obyvatele k přesunům městem pěšky, na kole či městskou hromadnou dopravou. V dobách socialismu projektanti předpokládali 85 aut na 1000 obyvatel, dneska jich máme 420 a do roku 2030 jich bude mít 500. V tomto směru jsme si vzali špatný příklad ze západní Evropy, kterou velice rychle doháníme, kde mnohá města mají i 600 aut na 1000 obyvatel. Smyslem tedy je zabránit tomu, aby se z Mostu se širokými ulicemi stalo jedno velké parkoviště, kterým pomalu projíždí auta. Proto město podporuje rozvoj městské hromadné dopravy a dalekosáhlé plány jsou připraveny ohledně provozu tramvají. Máme dneska už inteligentní zastávky, připravuje se za 500 miliardy projekt rekonstrukce tramvajové trati z Mostu do Litvínova. Zvažuje se i rozvoj tramvajové dopravy, že za určitých podmínek by mohli tramvaj jezdit i do sídlíš, třeba až ke Kahanu. Téma pohodového bydlení a bezpečných ulic bylo pro děti velice inspirativní. Dva bratři, kteří byli oceněni ve svých kategoriích, mají o takovém prostoru celkem jasno. Aby si tam děti hrály, jezdili na kole a aby tam nejezdili auta, aby to bylo pro ně prostě bezpečná ulice. Aby tam byly děti a hrály, aby jsme si tam hráli. Výstava bude v knihovně k vidění až do 30. listopadu tohoto roku.